No. Jop, otázka je, jestli ho chceme hrát. Guys, chceme hrát Yoga. Před fireballama asi musíme, že? Nice, to je dobrý. To je hodně dobrý. Oh ne! On nás zabíjí. Yes. Okay. On ho zabil? Okay. Wurf. Ne, come on. To je hajzl. Takej pěkný jok. Jak to bylo hodně vtipný. Fireball, please.